To natáčím. Jestli červeným rec a 0, 0, 3, 4, 5, 6 znamená natáčí, tak natáčí. Jo, tak v tom případě začínáme. Takže, hele, dneska jdu kopírovat fotky fotbalistů. Takže první, co jdem udělat, má boj z Francie, takzvaný francouzský bratr Paul Pogba. Ještě předtím, než ale začneme, tak utíkej dát odběr se zvonečkem, protože více než 70% lidí, kteří sledují moje videa, neodebírají tenhle účet. Takže běž dolů, klikni na to červený tlačítko odběr, zazvoň na zvoneček a sleduj spoko kluka, co má rád srandu. Pogba! Ty to musíš skrč trošičku. Takže druhýho jdeme Sanča. Venice, co se stalo? Nemáme tkaničku prostě, nevím, co ty tady s těma botama děláš, ale nemáš druhou bílou tkaničku. Já úplně přesně vím, jak to probíhalo. Já jsem odešel do kuchyně, v dobrým záměru, že jdu pro pití. No a jedna tkanička zmizela. Dáváš to za vinu, ne? To bych si nedovolil, jenom říkám, že zmizela v době, kdy jste jí byla ty. Jsi měl ještě jednu takovou, takovou mikinu šedou, která byla taková... Aha, to je ta, co mám sebe, dobrý. Už se teďka sednu do kuchyně a jdem pořešit pózu na Sanča. Mám s těma mítila, protože se s nějak lečel, mám děrpí šťastný, vysmátej, jde v bombička, každý zaříkuši. Tyto fajnové westfalské dortmundské drezy jsou z dílny kluků Sportfotbalu. Takže kdo chcete fajnový drezy, kopačky, trenky, ponožky, branky, věci na cvičení, prakticky úplně všechno, co se týče fotbalu. V popisku je odkaz a tam máte všechno, co chcete a můžete se na ně podívat a můžete si říct, jdu na to. A já vám řeknu, běžte na to. A víte co? A vy řeknete, tak já no to fakt už jdu. Já říkám, tak běž a klikni tam. A vy, ty pičo, už jsem to fakt otevřel. A říkám, teď si borec. Kráso, co to bylo? Hej, bot neboli fotka číslo 3, Kylian Mbappé. A rychlost nabírá tím, že odpočívá. Bílou čepici, kurva, jí mám nahoře. A teď trochu Venice. Jsi úplně originál, mám kaj. Tak až si tady. Oj, oj. Hej, půjč mi tu tvoji mikinu. A ty lidi, ej, díky Luky. Já to vypadá mnohem líp. Tak lidi trošku zajebala make-upem, ale zase vypadá. Nerafuji s ukážkou. Díky, señorita, por favor. Co bych také za toho přišel a řekl bych, hej baby, jsem tady. A ty bys řekla, jo, jsem rád. A já bych řekla, že to je hodně creepy. Ale měla bys radost trochu. Trošku, že jo? That question. Já tak málo radost. Takže tohle je momentální realita. Jak můžete vidět, jsem jako pan Neymar. Ty piče, dobrý, hej. Se nezdáš. Člověk říká, sundej tu kravatu, bude to vypadat pohodě, ne, já tam chci, nechci tu bílou. O hodinu později samozřejmě kravatu dává pryč a potom jo, to vypadá dobře. Jdeme na Griezmana. Ty odporuješ. Já neodporuji, ty odporuješ. Ne toho, prosím tě, zůstává. Zůstává. Já zůstává. Děláš to, lochta, hej. Hej, lochta, fakt to lochta. Kájo, potřebujeme udělat Suárez a pes. To nemáme, bereme Venice. Máš radost? Strašnou, ha. No. O, Jafano! Vyště jsem měl, že to nechci mát, kámo. Juhu, jdeme na výlet! Neboj, mám to všechno pod kontrolou. Takže, jsme na stanovišti, jdem udělat Salaho
OK, hele, takže další scéna, jdeme přetvářet Ronalda a jeho syna. A protože nemá svýho syna, tak... Čau, šefe. Čau. Byly lehonký komplikace, ale vrátil jsem se pro batoh, pro flašku i pro bundu. Teďka vás dva zaúkoluju. Bobano, řekni, kde jsme. Přesunuli jsme se prosím pěkně na hřiště v Brně, kde nafotíme pana Sergio Ramosa. Sergio Ramos. Sergio Ramos, ta fotka, můj velký oblíbenec, kterýho víte, že moc rád nemám, ale nafotíme ty fotky i tak. Dám to přes srdíčko. Dívej se, já udělám tady tohle a tam naště fotku a já si konečně řeknu, jo, zažila jsem takové to, že na něco ukazuju a to něco tam je. To se mi strašně líbilo vždycky, když bylo počasí na Nově. No. A ta paní chceme napodobit jeho fotku, která vypadá takhle. Je to tady, že jo? Je to tam, krásný. N'Golo Kanté. Tak zvoní, N'Golo Kanté. Kanté, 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 Kanté. Bobano, řekni lidem, na co jsi přišla. Řekni to. Přišla jsem na to, že když teďka vypotíme tuhle druhou fotku, no, tak fotíme, eventuelně... No, jdeme fotit jinak Dybalu s Messi. Teď jsme si vlastně jakoby uvědomili, že vlastně Messi nedojde, že jo? On takže to nestíhá, on, no. On prostě říkal, že prostě to nějak jakoby dneska prostě jakoby časově jakoby nezvládá, samozřejmě tomu rozumíme. Takže jsme si řekli, že si teda jakoby z té fotky, té původní, ho teda jakoby vystřihneme. Tím, že nám to samozřejmě potvrdí, že je to v pořádku. Jo, jo, ale tak. S tím bude určitě v klidu. No jasně, že jo, tak jako, víš jak no. Vždyť jsme ho potkali, když jsem byl v Praze, že jo? No jasně, no. Ono hlavně teďka bylo blbě počasí, já se mu nedivím, víš jak. Jo, jo. Tak my se známe už z toho hotelu, jak jsme byli v Barceloně, že jo, takže Leo už je skoro kámoš vlastně. Sice jsme se tam jako nestihli potkat, ale byli jsme na jednom hotelu, že jo. No jasný, no. Tak ty jsi byl taky busy, že jo? Jo, musel lítat po celém hotelu tam a zpátky. Jo, je ten cíný, říkám, že on chtěl právě, že dáme večer pokecáme a říkám, bráchové, nestíháme, máte zítra zápas, potřebuji nahrávat, rozkecáno, nestíháme. Ani nemůžu vyslovit, jak moc je to krásný. Ježiši, moc je to krásný. Až, mě nádej. Až jsi byla nervózní a spadl ti telefon na zem. Máme stoupečko, vole. To chlap se zbláznil. Co děláš? To je vůně. Čeho? Signál Edu na parku. Krása. Na jeden park v Německu. Jdem na to. Erlingo de Haalando. Ale ne, ne, ne. Ty, holčičko. My máme ještě před sebou poslední fotku totiž. Jakou? Máme před sebou, je tam prostě Shinji Kagawa. Tam měl jednoho velkého kámoše. Hej, Bobano! A ty budeš dělat toho kámoše. Jo, okej, okay. Počkej, já mám dělat toho Aziata, ne? Ej, budeš dělat azijského kámoše. Mně stačilo, že jsem dělal toho psa. Rozdvojenou osobnost. Z jedné strany jsem pes a z druhé Aziat, to brát jako kompliment. Jo, já jsem rád, dělám radost právě. Počkej, jak kterýho těm Mikasa si já dělám toho střepatého, že? No. Ty vole. Řekl bych to... No běž do prdela, vole. Jenom lehce. Ne. Jenom... Vole, co má společného? No, jakože... Kámo, trošku něco... Nevymyšli si trošku hodná, dej mi normálně bílé tričko. Ej, dívej se, jo, já mám dělat tady toho střepatého ťamika, vole. A on mi řekne, tak si, vole, otevři pičo šajty. No, šupy, prosím. Co to má společného s tím ťamikem, hej? Lehce. Ten ťamik nemá to... ani šaty, ani kozy. No, právě že má, on je takovej tlustý, víš, a to právě podpoříš. To podpoříš. My tlustí máme vždycky jako stáhlý hrozně, ty trička. Jo? Fakt? To fakt ne. No, tady ten střepatý ťamik byl z mnoha šatama. No, to je stejný, jak ten pes, taky nic, ale bude to chytit. No ten pes mi byl aspoň trošku víc podobný, než tady ten, ty vole. To znamená psa? Jo, vole. To nemáte odběr Albi John Briggs? Prosím, prosím, já jsem tam vydal nový tenisky, takže prosím, prosím, kdybyste mi dali odběr, to budu velice rád. Bílá chorý student je, čím zas více story zdá, tím zas méně follow smá. Natvičíme si to. Pojď. No, já cvičím. No,
dívej, spíš tohle, spíš tohle musím udělat, jo.